Došla ropa. My budeme muset teda vybudovat nový tady ropný vrty. Máme ještě dva a to nevím, jestli bude jako stačit. Zajímavý ty bláho, že došla ropa, přitom jsem měl... Look busy. Přitom jsem toho měl docela dost. Kolik je tady lidí? 100 dělníků, no tak to si dovolit můžeme každopádně. A... Jo, takhle to postavíme, protože ty koleje vedou tudy. Kdyby jako náhodou, mimochodem, kdyby náhodou se stalo, že mi přistane na mailu klíč z WoW Classic, což já ani nevím, kdy to má být odemknutý, tak je vám jasný, co se stane. Ale to se nestane. A do prkínka, kde se přepínají koleje? He? A. Jsem nějak zapomněl, kde se dělají koleje? Hm? Tady se dělají koleje. To bude lepší takhle. Tak on tě fakt zařízl, prej přešel na 3 streamy za týden a na dnešek je zrovna volno. Okay. Kdyby byl mulťák, tak by doktor naší kachničku stejně mutnul. No, tak jako když do toho furt tam melduje něco. Díky za follow. Tak hold. Potřebujeme chvilku pro sebe, ne, tady. A pojďme si tady udělat ještě, kolik máme, farmářů dost. Budeme muset ještě naupgradeovat nějaký farmáře. Bychom měli, kolik bere ta lensta loděnice, 200 nebo 100? Jo, ono to bere inženýry, ok. Dobrá, to máme všechny 4 tady. A my budeme muset začít dělat, tady ropa není. Mám takové podezření, že na těhle, v tomhle regionu je ropa pouze na hlavních ostrovech. Jep, jenom pouze na hlavních ostrovech tyhle 4. Jinak nikde jinde ropa není, až v novém světě. Jaký follow, to není kachnička. Dobrá, takže tohle produkujeme. Proč to tam furt hlásí nějaký? Train is delayed. Ježíš Maria. Já nevím. Mně se možná zdá, že tenhle systém tady je dost takovej nevím. Neúplně funkční. Tak, co nám chybí? Brambory nám chybí teda, což je minus 11, prosím pěkně. Dobrá, to jsem to dlouho nehrál, jsem si možná mohl zahrát předtím, než jsem začal streamovat, abych se do toho trošku dostal. Ocel nám chybí teda Brutus, zbraně máme zastavený, že jo? Zbraně máme zastavený, železo nám trošku klesá, to jsme myslím, že započali produkci i jinde. Chmel, všechno nám tak nějak klesá, on vyšel nějaký patch. Já mám pocit, že to trošku rozbil možná, ne? Nebo upravil, nebo já nevím, co to dělá. Mně vždycky přijde, že když vyjde nějaký patch, že ta hra je úplně jiná. Takže co? Takže železo. Mouka je taky na tom špatně, ale... My máme jenom 2 mlýny. To je docela masakrózní teda. Jinak všechno je v pohodě, až na ty brambory. Brambory ale dovážíme, že jo? A jak to tady máme? Tak tohle je strašný bordel, víte co? Tohle by bylo nejlepší vymazat vše a udělat znova, ale... Ne. A... Tohle by se mi líbilo... Tohle bych si dokázal představit udělaný líp, ty jména tady. Jakože rozdělený, nebo že by tady byly... Jo, proč je tady to bread? Teď to vidím, že to tady je.
Jo, ono to vždycky bere tu první surovinu, se kterou jsem začal, ale proč? A nějak rozdělený líp tohle, to je takový... To by se tam klidně vešlo celý ten název. Ajajajaj. Dobrá. Not, potřebujeme vědět, co vozíme do not... Brambory. Zmejens, brambory do notu. 35 brambor. OK. Brambory odvážíme ještě od někud nikam? Neodvážíme od někud nikam. Zmejens... ne, z notcappingu odvážíme chleba na mejens. OK. A čuníky tam vezeme. Dobře. A chleba odvážíme z netcappingu na Dudame. Jenom dva? To tam bude strašně málo, ne? Ne, z Dudame odvážíme. Ne. Jo, z netcappingu. To je bordel, to mám. Někdo mi v chatu Pavel Pajus, myslím, že... Nebo Pavel... Teď ne... ne se podívám, abych to ne... ne to, Pavel Pajus. Abych to nekomolil. Docela dobrou věc, jak jsem si minule stěžoval... Což mi teda nenapadlo, ale jak jsem si minule stěžoval na to, že vlastně když máte zasekaný ty sklady a něco převážíte a vy to naložíte a pak ono to vlastně nemůže vyložit a pak jede a zase naloží a pak toho máte plnou loď, tak a pak vlastně, když se ty sklady uvolní, tak máte, tak to vykládá jenom potom, jo, řekněme, že nakládáme 15, jsou nějakou dobu plní sklady, tak je 15, 30, 45, že jo, až je plná loď. A máte, máte nastaveno vyložit 15, takže jakmile se sklady uvolní, tak přijde a vyloží 15. A má na lodi stále těch 35, že jo, z 50. A příště zase naloží 15 a zase vyloží 15, takže má furt 35 na lodi, zbytečně. Takže vlastně docela chytrý nastavit, aby vykládal 50. Aby vyložil všechno. Což je docela fajn. Ale upřímně nevím, jestli se mi chce předělávat se všema trasama. Nechce. To je moc. Ale máme omezený čas a to se mi nechce tady dělat. Takže piráty máme zničený, že tady máme dvě lodě, kdyby náhodou. Tam máme taky piráty zničený, takže to nemusíme. To si tak měl nastavit už od začátku. To jsem měl, to mě nenapadlo. To mě nenapadlo. Řekl jsi mi to, Lorde? Připomněl jsi mi to? Ne, tak. takže to je tohlensto. Ten... Brambor je tady spousta. Ono to je vždycky ovlivněný i tím, já myslím, že brambory jsou v pohodě, protože to decreasing, ono to je ovlivněný tím prodejem, on se... to si možná myslím, že by se nemělo projevovat do toho, jestli se to snižuje nebo zvyšuje. Tam by měla být čistě výroba a ne prodej nebo vlastně jakoby převážení zboží. Nebo možná mělo, já nevím, ale takhle já nevím vlastně, jestli to je mínus kvůli tomu, že tam teďka někdo obchodoval. Nebo protože prostě nestačí výroba, nebo co já vím. Jako určitě nestačí produkce, ale teď je minus 3, tak to je ta produkce. Ale když tam bylo minus 11, tak to určitě bylo, protože to někdo koupil zrovna. Dobrý, tak to je v pohodě. Kde máme železo, co tady těžíme? Tady něco těžíme, kde máme ten důl? Tady máme důl, co těžíme? Tady těžíme zinek, ok, tak to se mi asi úplně... Těžíme tady někdy železo? Ne, tady železo netěžíme. Těžíme tady železo? Tady jeden důl železný, ne, tady těžíme vápenec, tady těžíme železo. Ne, tady těžíme měď, že bych se podíval do skladu, třeba asi to by bylo jednodušší. Ne, železo netěžíme, ok. Kde máme hodně dělníků? Tady, 380. Určitě řekla, určitě nepřipomněl, je to tvůj stream. Ty a ta tvoje zatracená logika. A tady máme železo, tak tady, ale to máme hnedka tady, tak tady postavíme ten. Hmm.
Kolik tam dělá? 50 lidí. OK, to postavím. I lidi oslavujou mé vůdcovské schopnosti. Oni si to brzo rozmyslej. Tady je 793 dělníků. Okay. 793 dělníků. Dobrá, začít se tady budeme produkovat. Co tady teda můžeme se zaměřit? Tady oslavujou, hele. To jsou ale blbouni. Oslavovat moje schopnosti. Vůdcovské. Já tady vůbec nemám to? Cesty? A máme dvě cihly. Dvě cihly znamená, že vezmeme tady tu loď. A naložíme 150 cihel. Všechno to tam odvezeme. Tak a ještě mi ten Pavel na YouTube komentáři, víš, Lorde, jak tam radí. Někdo prostě radí, no. Poradil Pír, že to slouží k... To jsem vlastně ještě nepostavil. Tohle. Je to musím jako k tomu, OK. Ne, to můžu sem i postavit. To by šlo, to můžeme dát sem. Uvidíme, co to udělá. Že provides additional space for ships to load and unload goods, takže nazdar Darksmanosy. Takže tam ty lodi budou vykládat, nakládat věci a zboží. A to je super. Kolik máme plachet? Vždycky kliknu na loděnici. Plachet. Máme víc než dost, ale. A my můžeme postavit cargo ship anebo oil tanker. Chceme? Možná oil tanker budeme potřebovat určitě asi. Protože bude muset vozit ropu z toho, z... Nope, my nemáme... Počkej, kolik to chtělo lidí? 200 lidí! Tak, máme lidi, dobrá, v pořádku. Tak. Z kolonii, z Nového světa, to bude chtít něco dovést určitě. Tohle... Tady taky oslavujou? Ne, neoslavujou. Už jsem si říkal, to by bylo moc divný, kdyby oslavovali i tady. Yep. Tohle bychom mohli upgradeovat. Chce to další vlak určitě. Uvidíme, jestli bude. Ne, ok, tak nechce. Ale bude to chtít. Časem to určitě bude chtít, to se nestratí. To železo teda. Tady ta produkce je taková... No to je docela rychlý, ale to železo. Co? Tak, ale poslyš. Poslyš, holka, to ne. Yes. To si prodáme. My půjdeme do Nového světa. Tady se podíváme, jak bychom mohli těžit ropu. Piráti jsou taky KO tady. Tady jsme to zničili. Co tady? Tady těžíme, děláme... Kukuřici tady děláme, že jo? Nic jinýho. Kukuřici maso? Nebo proč tady mám maso? Tohle by se taky mohlo odfiltrovat, když změním tohle. Kukuřici. Jenom kukuřici. Kukuřici a sem dovážíme ty banány, což jich tady moc není evidentně. A kukuřici tady máme nějakou vyrobenou? Ty tady máme.
Tortillas tu máme taky. Co tady teda? Jsou tu tortillas. Nedá se tady odfiltrovat starý nový svět jako suroviny? Ne. Okay. Wow, kukuřice tady máme až. Tortillas nemáme, ale to máme na nule. Jak to že? Tortillas. Kde děláme tortily? My neděláme tortily. Proto... Ne, děláme tady. Jo, tady. Dvě jenom. OK. Hele, počkej. Spusto. My jsme neměli maso, že jo? Nebo co jsme to neměli? My nemáme maso furt. Máme haba kukuřice. Ale nemáme maso. Jo, vidíte to. Tak to jo. Tak to řeknu hnedka, že nemáme maso. Jak je to velký? 3x4. Kolik jich je to? 5, 6. Takže masíko. Jedeme na druhou rychlost. A chybí nám tady něco? Kafíze. Nope, holka. Ty zapomeň. Kolik potřebujeme kávičky? 10 těchhle z těch joudů. Pár jich tady postavíme ještě. A rozjedeme tu asi nějaký plantáže na kafe. 168. Máme takhle. Uděláme třeba takhle. S tím, že tady podél pak můžeme udělat nějaký budovy, co? Co já vím? Full steam ahead achievement nějaký, jo, že máme ten tanker. Okay. Dobrá. New achievement. Full steam ahead. Tak, využijeme plně každičké místo tady na ostrově. Jak to hezky, ten vítr přesto je. Paráda. Tím pádem ale já budu potřebovat tady kafe. To je Rodondonia. Skvělý jméno. Co se děje? Jo, storage is full, ok. Tak, na Rodondony. Budíš, na Rodondony nalož kafe. Někde dole, ne, tady. Na kochání je to pěkná hra, ale některé ty ovládací prvky. Jo. Některé ty prvky jsou takový... Teď to tady upravíme asi. Já nevím, no. Takový jako ve stylu, že když to hraješ pár hodin, pár desítek hodin, což jako vývojář určitě musíš, tak ti to tak nějak musí dojít, že to chce předělat, vylepšit, upravit. Nevím, no.
Asi ne, no. Asi nikomu to jako nepřišlo. Asi s tím byli takhle spokojení, jak to je. OK, kde seš? Jo, zde seš. Stations. You found one ship, but others. Jak jednu loď? Říká, že jsem našel jednu loď, ale další. Nějaká rychlá, tyjo, koukněte na to. Jo, já to mám zrychlený, aha. Jsem zvyklý z toho multiplayeru teďka, že to není tak rychlý. $290,000, ty krásu. Máme 203 influence, no teď je otázka, jestli můžeme prodávat lodě za účelem zisku, protože oni vás ty lodě stojí influence a influence jako mi nepřijde úplně jednoduchý to získávat. Protože... Ship under attack. Jo, jakože kdybych prodával třeba obchodní lodě jako oil tanker, tak mě stojí 5 influence. Kolik já za něj dostanu peněz? Já to se nedozvím, dokud tam nezajedu asi, co? To můžu zajet sem? To je asi nejblíž, co další tady. Okay. Wow, ok, tak to bude muset Ne, edit, ne publish, edit! Ah, shit. A zdar ty kříčku, ahoj, vítej. Tak jo, tak jsme vydali nic moc noviny. Aspoň ty lidi vědí, že jsem upřímnej a... Já, proč ne? Co chceš? Deliver to form 4 tuny dynamitu? Kde si myslíš, že mám vzít jako dynamit? A obzvlášť 4 tuny. Kde jsem vzal 39 tun dynamitu? Ok, pošleme malýho škunera tady s dynamitem. Jen klidně publish, stejně nemáš influence, si to před půl minutou říkal. No mám 203 influence, ale... Blbě se získává influence. Ale prdlajs. A cože jsme to? Zničili jsme to? Asi jako jo. Asi jako úplně. Tady nemáme suroviny, co nám chybí? Maso samozřejmě, že jo. Samozřejmě nám chybí maso. Jo, já se budu muset dovíst ty... Já se budu muset dovíst všechny ty okna a ty ten železobeton zavést tady. Hele. OK. Já tady to máš. Dík. To je docela masakr, no. Tak pojď zpátky, holka. Se mi, nevím, jestli jako úplně pozdává takovýhle. To je pak strašně toho moc tam. Ještě tady byl nějaký úkol, tady byl úkol. OK. Escort. Fort Escort. Pošleme dvě válečný lodě s touhle jejich. Tak, to by mohlo stačit. No, tak jo. No a co jinak? Nějaký mrtvo. Pište něco, sakra. Co hrajete? Co děláte? Jak se máte, kromě toho, že nemáte mouku? Jak to, že nemáme mouku? My nemáme mouku, máme vůbec něco? Něco. A díky, Lorde, super.
A my dáme mídlo vůbec, what the f... Já ho vozím, ok, do Mayence. Jo, třeba na té obchodní obrazovce bych rád... Jo, tady je 200 mídla z nějakého důvodu, takže... Myslím, že... třeba takový tři mídla budou stačit. Co? Ještě někam vozíme mídlo? Nevozíme nikam mídlo. A teď mi tady jeden rychlý škuner, ne, jeden rychlý klipper zajede pro... To je obchodní loď, to, ne, jo, to není ani moje loď, okej. Okay. Koukáme na tebe. Ha, tak jo, tak to je v pořádku. Venku prší a prší a zase prší. Jo. Nazdar Ondro, vítej, ahoj. Ahoj, ahoj. Jsme se dlouho neviděli, Ondro. Neučil ty ses nějak na zkoušky nebo něco? Cihel je tady mrtě. Tak, to železo. My jsme započli výrobu železa. Jop, železa tady je spousta. U nás taky prší. Aha, to bude. Či to bude možná všude. Cože tady nemůžeme vykládat? Cože to je? Your ships have to wait a long time at this harbor. A ve kterým? Tomhle nebo tomhle? A možná v obou. To je ta single player kampaň. Ano, to je ta single player kampaň, protože asi došlo k nedorozumění, anebo mě kvaky nechal na pospas. Co já vím. Každopádně jsem tu sám. A hrajeme tu single player kampaň. A potřebuju z Mayence a z Dudame loď, která ještě není plná. Což je tahle. Takže v Mayence mi nalož tohle. 25 kousků? To zase nebudou stíhat v tom. Máme 20 kousků. Proč, cože? Jo, aha, ok. Necháme to takhle, mě se nebaví furt přenastavovat. Tady ta UI, to je opravdu takový... Proč to nenapíše tu hlášku, co je špatně tady rovnou? Musím kliknout do toho, jasně, musí tady čekat, dobrý, v pořádku. A takže to je z Mayence, železo. A Dudame, máme volnou nějakou trasu ještě v Dudame. Neříkej, že budu muset udělat novou. Neříkej, že budu muset udělat... Jo, ono to furt běží rychle, co? Ok, skvělý, to je paráda. Jinak si hraješ z Visual Studio Enterprise 2019. Co to je? Na fotky, nebo na grafiku, nebo... Dudame. Není tady volná cesta v Dudame. Ok, skvělý. Neučil, ale nějak to časově nevychází. Ok. Tak to je v pohodě. Darks, tebe čeká matura příští týden, jo. Co je vlastně, ono je 15. května. Aha, no vidíš to. Takže máš svaťák? Takže máš svaťák, co? A jak se učíš? Tady toho cementu? What the fuck? Tak, nevychází tyhle z ty trasy naše tady. Dej mi tohle. A to bude stačit, to si. Ten cement tady je jako naplno, nebo... 124. Tiararia, pojď zpět. Jop, mám dva. A co už umíš, Dark? A z čeho maturuješ, hele? Pochlup se, z čeho maturuješ? Z čeho maturuješ? Cool. Dobrá, to jsme tam dobro dojeli. Jak se asi učí, když kouká na tebe, asi stejně jako Apophis. Já jsem se taky učil, když jsem hrál WoWko. Nebo to jsem hrával i v online, no, když jsem se učil na zkoušky.
penetrated by your kindness. To bylo velice rychle. Prostě ta escort mise byla odsud sem. Ale jako ne, že bych si stěžoval. 27 tisíc dobrých. To tady nemůžu prodat? What? Ha? Nebo to musím prodávat tady? Zvláštní. Nebo nemůžu prodat tohle? Schválně. Máš 27 otázek a co se musím naučit, ze tří předmětů. Marketing, management, účetnictví, ekonomika podniku. A to tady můžu prodat, tanker nemůžu prodat. 50 tisíc peněz za válečnou loď. A kolik mě stojí válečná loď Influence? 8 Influence. Ha, 8 Influence a 50 tisíc. Já se na maturitu učil během přestávek v hokeji a prolezl jsem. Maturita je v pohodě, já se neučil a levou zadní jsem to dal. Udělal jsem učňák, elektrikář, silnoprout a teď jsem šel na 2 roky na nástavbu maturita. OK. Už mě čekají jenom ústní a obhajoba podnikatelského záměru. A jaký máš podnikatelský záměr, ale poslyš. Tak já nevím, jestli to prodat. Tak tady počkáme, uvidíme, jestli to prodáme. Za kolik ten oil tanker, ale ten tady nešel prodat, to je zvláštní. Jo, a já potřebuji teda nějakou loď s dudamem poslat. Tady je fregata, to nic, tady je tohle, to tam chceme prdnout. Jo, a tady určitě budeme potřebovat asi ten toho Pierra. Ne. Pierra. Jo, a toho nemůžu postavit, protože 40... Ou, 40 oken, 40 těch ocelových nesmyslů. Aha. Loď nás, Ship of the Line nás stojí kolik, pro boha? 30 děl, 60 prken, 30 plachet, peněz nic, upkeep 250. Hele, tak započneme masovou výrobu lodí a jo, my nemáme dělníky, ups. Hups, upsi daisy. The fire has been vanquished. A ona se to tam nějak zabydlí. To máš celoroční práci cirka 50 listů. To máš něco jako svoji firmu, já jsem dělal živnost na elektrikáře. OK, to je zajímavý. Takovej... elektrikář tycoon na papíru. Takový elektrikář tycoon na papíru. To je zajímavý. OK, co chceš? Collect the gift offered by your resident. Wow, můžeme pěstovat tady v tu cukrovou třtinu. To by se mi muselo chtít, ale nejprve. jo, my prostě nemáme oil. No warehouse in range, to si dělá srandu. Počkej, jak no warehouse in range, what the hell? To tady jako u toho musí mít ještě warehouse, nebo jako, cože jako? Huh.
Takže bychom to dali sem, hlec. Ono mi to hodilo. What? Proč jsi tady? Huh? No, nevím, nějaký záhadný. Tam objevila značka. Hele, Clipper, dobrý, máme Clippera. Potřebujeme obchodní cestu. Endearment, to můžeme vyrobit, udělat z tohohle, z toho. Endearment, pojď sem, tam mi nalož. Yikes. Jo, a teď bych třeba chtěl vidět, tady si vyjet seznam těch surovin, který máme tady. To jako teoreticky můžu udělat takhle, vlastně. Ne, to můžu, to je fakt. OK, tak jo. To není špatný. Prkna všechno. Ryby potřebujeme nějaký, asi tam už výrobu dělat nebudu, takže to budeme dovážet. A to železo teda budeme dovážet. Mýdlo nemáme vůbec žádné. Máme mýdlo, ale to dochází. Takže v Dudame mi nalož. Jo, ryby taky nemáme, OK. Železo. Dej mi ho tam třeba na 25. A tady mi ho vylož. A zatím to bude asi všechno. Evidentně. Když nejsi na streamu, pracuješ jako doktor, nebo jak vznikl Nick? Nepracuji jako doktor. Nick vznikl tak, že jsem byl na střední. Na střední, když jsem hrával strašně ještě moc Counter-Strike. 1.5, 1.6. A co to bylo, tak 2002, 2003? Pff, dávná to historie. Tak jsem sledoval dost taky Futuramu a je tam doktor Zoidberg. A v jedné epizodě mu říkají Dr. Z, Dr. Z. A takže doktor Z. Takže asi takhle. Nic zajímavého. Hrál si na gynekologa, tak ti jak mu to zůstalo. Já vidíš, to je lepší historka, sakra, to bych měl říkat. Myslím, že to není mumlinko, nebude do konce týdne. Jo, mumlinko je v práci. Teďka přes streamy, takže... Ani do háje! Čink. Čink. Co? A teď nevím, co jsem chtěl dělat. Jo, tu loď a... Co se nám tady železo... fakt máme velkou produkci, to je kráso. Mídlo. Ještě něco by došlo. Rum dochází. Rum dochází. Já mám zastavený nějaký ty produkce, ne? Tady nemám? Na ten Louis? Tak to zase spuste, hele. Aspoň jako jednu třeba. Ta loď dorazila už? Jo. Ale já to nemůžu prodat. Já to nechápu, proč to nemůžu prodat. Co chceš? Počkej, ona mi za to nic nedá? Nebo co jako? Dobrá. Tak se zatím nic prodávat nebude. Pojďte sem a započneme escort. Kde obvyklá parta jedle uši. Už si tady někde straší a jedle tady taky byl. Co já vím, kde jsou. Jedle tady asi byl a odešel a už tady ještě je. Ej, tak co? Nepřistál mi. WoW Classic? No, samozřejmě, že ne. Proč by přistál? Jsem to hrál jenom od roku 2004, že? Pss. Kdy to vůbec začne? Uvidíme. Ship Constructed, co se děje? Jo, něco tady. Princess Ching a Karl Leonard jsou ve válce. Ty války jsou tady takový... What? Ok. Kde máme ty lodě? Tady máme jednu loď, tady máme druhou loď.
Pojďme na to, pojďme to tam postavit. Aha, a v reálu pracuješ jako jazz, pane učiteli, jako jazz. Jo, v reálu pracuju, no. To je asi tak vše, co k tomu řeknu.